Jeden z nejhezčích Peugeotů na světě, který každopádně dostal pohon špatné nápravy. Peugeot RCZ. Koncept RCZ byl představen v roce 2007. Každopádně z výrobní linky začal sjíždět od roku 2009 až do roku 2015. Překvapivě se ale nevyráběl ve Francii, ale v rakouském Štýrském Hradci, na stejné výrobní lince, ze které třeba sjížděl legendární Mercedes třídy G. Not bad. Od prvního pohledu na Peugeota RCZ si jde všimnout, že střecha je rozdělena do dvou takových bublin. Tohle řešení bralo inspiraci z italské karosárny Zagato. Každopádně mělo to i funkční důvod, protože v autě se dalo sedět i s helmou. A díky tvaru střechy se také zajišťovalo ideální proudění vzduchu právě k aktivnímu zadnímu křídlu. Jedná se o sportovní kupé, které má motor uložený vpředu, ale pohon jenom přední nápravy. Motorů dostal RCZ nespočet, každopádně všechny byly čtyřválce a nejsilnější z nich byl benzínový 1,6 litrový přeplňovaný motor. Ten měl více výkonnostních konfigurací, každopádně v té nejvyšší právě produkoval 270 koní a 330 Nm. V této nejsilnější konfiguraci se nacházel v RCZ jenom ve speciální limitované edici RCZ-R. Ta například ještě dostala dopředu diferenciál Torsen. A právě těch 270 koní je dodnes nejvyšší výkon, co kdy kdo dostal z 1,6 litrového čtyřválcového sériově továrně vyráběného motoru. Ten sice RCZ-R zajistil právě zrychlení z 0 na 100 pod 6 vteřin, ale čas ukázal, že nejspolehlivější motory právě u RCZ jsou ty dieselové 163 koňové motory. Jinak všechny motorizace byly vždy spojeny s 6stupňovým manuálem. A pokud vás video zaujalo, tak nezapomeňte dát like, ať se nevidíme naposled.